Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Na Pancíři se uskutečnil již 8. ročník svatomartinského sjezdu. Jeho cílem bylo přivolání paní zimy do hor. Účastníci se pohybují na všelijakých vehiklech, leckdy po domácku vyráběných. Diváci pak obdivují především nápaditost a kreativitu, a to nejen strojů, ale i kostýmů jednotlivých posádek. Vzniklo to před 8 lety v Osvěžimě Kandahar u našeho kamaráda, kdy 10.10.2010 byl první ročník, takže teď máme 8. ročník. Nesmí se jet na zvířeti na motorovém dopravním prostředku a je to taková taškařice pro známí kamarády, tak aby jsme si užili a přivolali paní do hor. Bohužel asi letos to nevyjde, protože je krásné babí léto. Těch vozítek bylo docela dost, účast je vždy hojná, no a myslím si, že vítěz už byl předem jasný, protože tým Sprášil nikdy nesklame a věnují tomu obrovskou pozornost přípravě kostýmu a myslím si, že opět zvítězí tým Sprášil. Oceněni byli účastníci ve dvou kategoriích. Tou první je nejrychlejší účastník. A pozor, od pana Krištofa Částky. Oj, pana Částka. Jak se dalo očekávat, prášilský tým nikdo nepřekonal. Hlavní cenu za nejlepší stroj tedy získali divocí indiáni. Odměna samozřejmě, tak jak je v propozicích, je vypečená svatomartinská husa pro vítěze celého tady toho sportovního klání. Takže vždy kolem svatého Martina všechny zveme na start, na Pancíři nebo do cíle k Osvěžovně Kandahar v Železné Rudě. Svatomartinský sjezd se podařil, museli jsme akorát jeden tým diskvalifikovat, jinak ostatní se dostali do cíle. Děkuji všem účastníkům, kteří se účastnili našeho závodu a všem, kteří se přišli podívat. A přeji všem, aby se podařila letošní zima. Měli jsme všichni dostatek sněhu a tu zimu si prostě užili. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravit a posílat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.